Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. Jak už jistě víte, v Klatovském kulturním domě v těchto týdnech probíhají z důvodu velkého zájmu druhé jarní taneční. Minulý pátek účastníci tohoto kurzu představili nejen svým rodičům, co se už naučili. Nacházíme se právě na první prodloužené kurzu číslo 2 jarního kurzu. No a máme před sebou 4 hodiny tance, kde si zopakujeme 7 tanců, které zatím známe. Další tance se budeme učit v průběhu dalšího období tohoto kurzu, takže vás budu zvát určitě na druhou prodlouženou a určitě na zajímavou karnevalovou lekci. V naší první prodloužené vlastně se budeme určitě dobře bavit, protože první hodina se věnuje opakováním, to, co jsme se naučili, a v druhé hodině budeme hrát různé soutěže o ceny, které věnovalo Městské kulturní středisko v Klatovech. Pak si určitě zatančí rodiče, bude taky solo s rodičema, tak věřím, že kdo přišel na tuto druhou prodlouženou, že se dobře pobaví, a nejen to, ale že si i dobře s náma zatančí. No a v naší přednášce vždycky o bontonu, který je součástí vlastně tanečních kurzů, tak třeba dneska si řekneme telefonování, jednoduchá rubrika, ale u telefonování zkuste někam zavolat a uvidíte, co se vám tam ozve na druhé straně. Většinou halo, prosím, ale u pravidla u telefonování je ten, kdo zvedá zvonící telefon, tak se musí jako první představit, pak se představuje jako ten druhý, který volal. Více reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize FilmPro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.